Ma ce la sa pretty close. Já nevím, co to bylo, ale... Ale a teď nám do toho sedna bude mít prvky. To je to. Ten druhý nějak nefunguje, vod, tu dá. Ten druhý tam se nějak nechce, vod, došla voda, vod, a už dále. Už. Už tam je krásně, ty vole.